spoustu památek, jak obrázky, fotky, tak i knížku. Tak a my si dále k nám zavoláme ke královskému trůnu nejklidnějšího chlapečka z celé třídy, velkého kluka, který je kamarádský a rád chytá ryby a jmenuje se Krištůfek. Krištů! Já to už do pátý, ne? Jo, do šestý. Jo, tobě se ponese dobře, viď, taška. I s rybou. Tak ale Krištůfku, já ti sem pozvu ještě nějakou slečnu, jo? Ať tu nejsi sám. Takže Krištůfek také zde před královským trůnem čeká na usměvavou holčičku, která ráda zpívá, která ráda tancuje a má ráda zvířátka. A je to Kristýnka! Hele, Kristýnko, popravdě, ty máš ráda zvířátka, jo? A co zvířátka mají rádi tebe? Moc ne, viď? Mají, viď, Kristýnko. Já myslím, že to je trochu dračice, teda. To nemůžeš brát podle své dcery. Já jsem teda nejstarší, jo, ale mám pětiletou sestru a to je teprve drak. Takže, Kristýnko, věř mi, že všechny zvířátka tě mají rádi. Já vám přeju samé jedničky. Ty největší ryby na háčku. Tobě přeju. A na talíři. Tobě přeju pořád takový krásný úsměv a ať ti nepřijde ani ve škole při prvních jedničkách. Ano? Tak. Připrav prdku, jdeme do školy. Připraven? Do školy, pozor, teď! Hurá, do školy! A Týno, tobě přeju, ať se ti tam moc líbí. Týna je Kristýna. Připravit do školy, pozor, teď! Hurá, do školy! Tak, také 1. září musí do školy nastoupit kluk, který má energie na rozdávání. Rád si staví a říkáme mu Tobík! O, Tobíku, tobě to sluší. Tobě to sluší. Otoč těch malincáci tě můžeš fotit. Tak. Paráda. A Tobík tady nebude sám. Super. Výborně. Tak teď už je známe. A jste bohatý? Ne. Když byl tak při řeči, tak jsem myslel, že... Tak, ale Tobíček tady nebude sám. Přiběhne k němu citlivá holčička, která krásně maluje a vyrábí a jmenuje se Emička. Máš holku? Počkej, Emička je sestra, jo? Aha, to dvojčata. To jsou jednovaječné nebo dvojvaječné, aby se nestřídali. Ale měla se to rychle za sebou, že jo? A už má žolku, ne? Myslím se, Egru. Má žolku. A jak jsem, je tady, jít na mej. Neví o to. Dobrý. Dobře, Nelinku, nebudem tě trápit. Já vám přeju, Bráško a sestřičko, mějte se ve škole moc dobře. Velké svačiny, lehkou tašku a z moci krále pohádek. Ať se vám tam moc líbí. Připrav prdku. Kristýnko. Připravit do školy, pozor, teď. Hurá, do školy! Připravit do školy, pozor. Počkej, ty jsi vůbec nevystrčila zadek. No právě, připravit. Připravit do školy. Že jí neřežete. Je hodná, nepotřebuje to. Školy, pozor, teď. Hurá, do školy! Je, to je krásný obrázek, to si prosil. Já nic tady nemám. Takže dále ke králi přibíhá šikovná a spolehlivá velká výtvarnice a parádnice Laurinka Karoli. Přečetla jsem to správně? Jo? Výborně, ty máš tak krásné jméno, krásné šaty. Teda moc ti to sluší dneska. Ale k Laurince přibude ještě chytrá, milá, šikovná holčička, pomocnice paních učitelek a také velká sportovkyně. A říkáme jí Eliška! Eliško, ty pak paní Šokanošo mluvíš, jo? Ale
Máš to velkou radost, že? No je to pomocnice, pane Pohodo. Jo, já si dám legraci. Já když jsem mu to pančelce mluvil, tak byla z toho nešťastná. Jenomže ty jsi nepomáhal, pane Pohodo, co mi říkala paní učitelka. Ty jsi zlobil. Já jsem škodil, no. Já jsem skočil na pana ředitele, já jsem utíkal ze školy a tak jsem skočil omylem z okna. Poradit. Tohle neposlouchejte, to není úplně vhodné, když nastupujete do školy. Tak pan ředitel se roztrh kolem, dostal jsem dvojku schování. Borec. Ne, nebudeš. Jedničky, jo? Tak holky, s krásným úsměvem a s krásnýma šatama. Já vám přeju, ať se vám ve škole moc a moc líbí. Ať máte samé jedničky. Ať vás máma s tátou nezlobí, jasný. Jo? Ať se vám moc a moc daří a jste tak šikovní ve škole jako ve školce. Holčičky, těšíte se? Laurinko, jste čprtku? Připravit do školy, pozor, teď! Hurá do školy! Elí, tak jdeš na to, sportovkyně naše, jo? Připravit! Já má Eliška maminku. Já jí trošku naplácnu, jo? Nevadí, jo? Je to sportovkyně, hele. Je to genderově vyvážené. Připravit do školy, pozor, teď! Hurá do školy! Tak i Laurinka a Eliška převzali své dary. A to nejlepší.